Ahoj všichni, já vás tam u dnešního Bibidi Bobidi Box Disneyland Box videa. V dnešním videu, jak už jsem řekla, si rozbalíme další Bibidi Bobidi Box. A na začátek, teda nejdřív si pustíme intro. No a na začátek bych chtěla o tomto boxu říct, že já vím, že teda všichni, co se na tyhle videa díváte pravidelně, všechny tyhle věci víte, ale já to říkám z toho důvodu, kdyby se to náhodou objevil někdo, kdo se nechce dívat na ty staré videa, ale zajímá ho konkrétně tohle. Takže o tomto boxu bych sem chtěla říct, že mi teda má chodit jedenkrát za měsíc, ale jelikož ten box neposílá vlastně do Evropy, vůbec do České republiky, posílá jenom právě do USA, tak já mám tam udělanou adresu, kam vlastně mi chodí tyhle ty balíčky. No a odtamtud mi je za peníze, samozřejmě Ahoj Maxi, přeposílají k nám do Česka. No a ten box vychází cenově asi $20 poštovný tam a na celním řízení to vychází asi na 750 korun. Normálně mě ten box má stát $100, ale stojí mě třeba 150. No, takže tak. A jak jsem říkala, měl by mi chodit jednou za měsíc a to nechodí, protože prostě to poštovný, Maxíček tam dělá bordel. Ono to poštovný trvá hrozně dlouho, obzvláště teďka, v téhleté době, kdy vlastně je všechno Maxí, v téhleté době, kdy je všechno opožděný, prostě úplně všechno. Takže to by byl ten Bibidi Bobidi Box, takhle zkrátka. Tak, teď jsem to rozbalila a pokusím se vám říct, jaký preference v tomhletom boxu mám. Takže, jak říkám, Ježišmarja, ono to voní. Oh no. Buď to tam bude nějaká sladkost, nějaký takový ten disneylandský něco prostě k jídlu, anebo tam bude možná spíš nějaký produkt do vany, no tak uvidíme. Ale říkám to v každém videu, takže pokud vás prostě zajímají Bibidi Bobidi boxy, tak si tady klikněte na playlist, kde jsou úplně všechny Bibidi boxy od prvního až po tenhle, nevím kolikátý, jestli je desátý nebo kolikátý, nevím. Takže nebudu úplně vysvětlovat, co znamenají preference, protože to si najdete v každém z těch videí. Ale řeknu vám ty preference, takže na tento box tam mám vyloženě daný, že miluju Star Wars hry, že miluju Kapitánku Marvel, to tam mám vždycky. Pak myslím, že jsem odtamtať odstranila, jakože jsem úplně blázen do princezen a odstranila jsem nějaký jiný postavičky. Myslím, že tam toho mám mnohem míň a že by v tom boxu právě mohlo být něco Star Wars. A je taková nová věc, kterou jsem, myslím, říkala poprvé teprve v minulém boxu a to mi právě přišla Loungefly kabelka, takže pokud chcete vidět drahou, krásnou kabelku Kapitánky Marvel, tak si najděte minulý box. A Maxiček tady prostě hraje s tím igelitem, jo, takže pardon za ty zvuky, ale prostě koťátku neporučíte. A nevolizuj to, fuj, Maxi! Víš, kde to leželo všude? Takže kdo jste vlastně členem takového toho jejich klubu? Myslím si, že je to proto, že máte ten dražší box. Já mám právě, že ten druhý nejdražší. Ještě mají za $120 a to jsem si říkala, že jako aha, to už je hodně prostě na mě, že takhle 2500 za box, jako mi stačí. A kdo jste právě tady v tom jako klubu, tak máte možnost si dát do svých oblíbených vlastně od nějakého návrháře, prostě buď to tam jsou kabelky, peněženky a nebo batohy a takovýhle nějaký věci. Takže já jsem si tam teďka jako nedávno, ale to mi přijde možná až později, dávala Star Wars jakože Rey, jo, nějaký kabelky, takže no to uvidíme. Takže vlastně to už strašně moc okecávám a jdeme to otevřít a jdeme se tam společně podívat. Takže dneska tady jsou dva papíry, vypadají takhle a vypadá, že je to možná téma Daisy a Minnie. Laughter is timeless, imagination has no age and dreams are forever. Walt Disney. A tohle je, máš minutku, sdílej fotku nebo video na svůj Instagram, blá, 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 ano, protože je to reklama zadarmo. A mě ten box dělala nějaká Reagan. Když se můžete podívat, jak vypadá její jméno, Reagan se srdíčkem a takhle vypadá teda ta kartička. To si určitě schovám, protože je vidět, že je to úplně dělaný s láskou a navíc je tam úplně krásný nápis. Maxiku, ne.
Já jsem se málem podívala, sakra, já jsem to chtěla otevřít. No, ne, tam se nesmím dívat. No, ok, takže pod všema papírama je teda takhle bibidy samolepka. Tak jo, já to otevírám a vidím tady, že tam jsou asi nějaký ponožky a tady vidím nějakou kabelku. Tak začneme možná, víte co, těma ponožkama. Tak jo, aha, já tady vidím, jak to bude ta vůně. Ježiš, tady je jak hodně věcí. Tady je hodně věcí, oh my god. Oh, oni mě mají rádi. Takže já myslím si, že musím poděkovat Reagan za tento krásný balík, i když jsem ho ještě neviděla úplně celý, ale myslím si, že bude jeden z mých úplně nejoblíbenějších. A to je proto, že ona mi tam zabalila teda ponožky Aladdin a jsou to teda troje ponožky. A teď vám jdu ukázat zblízka, jak to je. Takže tohle jsou ponožky velikost 9-11, což je moje velikost. Nevím, jak to jakože odhadla, ale já mám velikost nohy asi 40-41, takže to je asi tak desítka akorát. Takže takhle vypadá ten Aladdin. No a tady je ta ponožka. A jako další jsou tady takhle obyčejně zelený, ale mají krásně vyšitou lampu tady. A jako třetí tam jsou takovýhle. A já se vám pokusím jakože ukázat, jak ten vzor jako vypadá. Takže takhle vypadá ta modrá. Kdybych jako nevěděla, že je to Aladdin, tak si to asi domyslím, ale úplně bych to nevěděla. A tady je napsáno A Whole New World, což je v podstatě jako ta písnička z toho Aladdina. Takže to jsou nádherné ponožky. A já si chci vzít ty ponožky na sebe. Vezmu si, dneska jdu na gymnastiku a budu mít celý černý oblečení. Takže si vezmu ty tmavě modrý, aby to nevypadalo blbě. Takže tmavě modrý ponožky, ať jest. Oh wow, tohle stojí úplně přesná velikost. Já s nimi mám hroznou radost. Asi napíšu Reagan nějaký krásný e-mail a poděkuju jí za úžasný balík, aby jí to potěšilo. Tak, jdeme na další věc a já vyndám tu bombu, protože ona strašně, strašně přehnaně moc voní. No jo, wow, tak tohle to je prostě bomba a ona bude určitě téma nějakého filmu, něčeho, ale teď to nevím, takže se potom podíváme do tadyhle z toho spoileru, kde to teda píšou. A ta bomba, pokud byste to chtěli zjistit dřív než já, tak má takovejhle vlastně znak. Něco jako leknín, já bych řekla, že je to prostě některá z princezen. Nevím ale jaká. Viď, Maxi. To by se líbí krabice, viď. Dva, ještě tři věci. A víte, já si nechám možná tu největší, která se nachází tady a je to Loungefly nakonec. Takže tady máme ještě dvě krásné nějaký věci. Wow. Tohle je, oh můj bože, tam je nějaký tričko nebo tak něco. Takže máme tady krabičku Lillian and Co, to bude nějaká značka podle mě, nějakých jako že šperků nebo tak něco. Takže tohle je z nějaké charity a je to náhrdelník Beautiful. Oh, a z té druhé strany je napsáno I am, jakože já jsem beautiful. Oh, to je krásný. Že tady to může tak nějak skoro perfektně vidět. Z druhé strany teď to mám obráceně I am. A to se teda nosí takhle, takže to je hezký, to si nechám na nějakou speciální příležitost. Veď Maxičku, to by se taky líbí. Jakože je to nádherná věc a za mě je zatím na druhém místě ze tří. Tak a teď se jdeme podívat tady dolů na tu věc, což je velikost M. Je to přímo z Bibidy, takže jsem zvědavá, co to bude. Oh, můj ty bože. Oh, to je nějaké hodně veliké, asi mega oversize, s tím jsem se jim nesvěřila, ale asi vidíš, mám ráda oversize. A je to teda takovéhle tričko, kráska a zvíře, ale upřímně teda, jakože tohle tričko je takový hrozně, jako hrozně zvláštní příjemný, takovýhle materiál ještě nikde jsem asi neměla úplně. A krásně voní, protože samozřejmě byla v něm zabalená ta bomba. Takže tohle tričko
No zatím, víte co, já ho dám na první místo, ale vím, že za chvilku to první místo se určitě změní, nebo doufám v to. Takže zatím je to první místo. Ukážu vám to ještě jedno, je tam takováhle kráska a zvíře. Maxíček tamhle škrábe na žaluzie. A píše se tady, děkujeme za vaši objednávku. Tahle ta cena toho trička je $24. Tak. A jdeme na úplně... Skoro? Aha, my tady máme ještě jednu věc. A to jsou samolepky. Aha. Máme tady samolepky Enchanted Ticket Room. Oh, to jsou samolepky z atrakcí z Disneylandu. Toho je Tomorrowland. A to je takovej ten People Mover. To je takovej ten veliký vlastně vlak, který jezdí okolo úplně celého Disney. Pak co tady vidím, tady ty dva... Tadyhle ten jeden nevím, ale tadyhle máme... tomu se... Ty atrakce nevím, jak se říká. Ale zpívá se tam písnička jakože... A mě z té písničky hrabe, protože vždycky, když jsem v Disney, tak na tady tu atrakci jdu. It's a Small World se jmenuje. A tadyhle to je samolepka, kterou teda vůbec nevím, odkud je. Podle mě to bude z nějakého amerického Disney, který bohužel prostě já jsem ještě nenavštívila, protože v Americe mají dvě a já jsem byla v jednom. Maxíček se tady hraje. No a tohleto je atrakce, kterou taky úplně přesně nevím, jak se jmenuje, a takový ten strašidelný dům. A tadyhle můžete vidět teda, že to jsou takový jako duchové. Takže to je ze strašidelného domu. No a já jsem teda v Disneylandu mám pocit byla 4x nebo 5x. A až teprve teď, když jsme tam byli naposledy v únoru, tak jsem tam objevila tady tu atrakci, protože ona je tak dobře zašitá, že nikdy jsem na ní nebyla, až prostě teďka s tátou v tom únoru. Takže... Ale určitě půjdeme znova, protože s bráchou teďka, jak víte, už jsem v jednom videu říkala, takže pojedeme na konci srpna, pojedeme do Disneylandu. Takže určitě chci Toma vzít na tuhle tu atrakci a chci vidět, jak se mu bude líbit, že v Americe jsme na ně spolu byli, ale tadyhle v Paříži je vlastně úplně jiná. Tak jo, máme tady poslední věc. Jej, a je to Aladdin. Teda bohužel, jako to není to, co jsem... A nebo víte co, já jsem si to možná do preferencí dávala tenkrát. To, co jsem si do preferencí asi dávala úplně mega dávno, protože jak víte, ty boxy mi chodí asi o 3 až 4 měsíce později. Wow, takže ano, tohle je moje jako chyba, ne chyba, to jakože je to moje zásluha toho, že to tady mám. A tohleto věc teda si určitě sebou teďka vezmu do Disney, až pojedeme, i když nevím, jestli se mi to do toho batohu vejde. A je to Loungefly, takováhle kosmetická taška, je teda jakože opravdu veliká, pěkná velikost. Ale, takže cedulku nechci, ale uvnitř se nachází ještě jedna, dvě. Tohle se si přesně pamatuju, ano, to jsem si tam dávala, takže to je moje zásluha. Takže takhle to vypadá, je to průhledný, vyjde se vám tam úplně spousta věcí. A jako další tady je úplně ta nejmenší, která vypadá takhle. Tahle je rozkošná. Ta se mi hrozně moc líbí. A ona jako ve skutečnosti je docela prostorná. I když se nezdá, tak je tam strašně moc prostoru. No a ta třetí bude vypadat... ta třetí bude úplně taková jakože jednoduchá. Opět je v ní hrozně moc prostoru. No a je to teda takováhle, kde jsou pírka a je tam znak toho Aladina. Takže já mám to... Tohle je Aladdin bomba. No jasně. No, takže já mám Aladdin téma. Kromě toho, že mi tam přidali teda to tričko a ten náhrdelník. No a tenhle ten box mi přijde, že je úplně v hodnotě strašně moc peněz. Pojďme se na to společně podívat. Takže já to otevírám. První věc, kterou tady mám, je bez fotky a to je ta bomba. A je to... Nepíšou tady, co to je zač, jenom píšou, že je to Disney Park Exclusive, což znamená, že to najdete jenom v Disney Parku. A ta bomba teda stojí $6. Další, co tady máme, tak je tričko za 24 a říkají, že je to licencované Disney tričko, kráska a zvíře, In My Heart, bílé FM-ko. Takže tohle tričko se jmenuje V mém srdci.
Za 24 dolarů. Počkej, Maxičku. Další, co tady máme. Tak je úplně jakože... What? Je to levný. Loungefly. Disney Aladdin Jasmína kosmetický 3-kusový set za 30 dolarů. Takže v podstatě, když si to vezmete, tak každá z těch věcí stála 10 dolarů, což je 250 korun za věc. A na to, že je to Loungefly, což je opravdu jakože dobrá značka, která spolupracuje s Disney, tak je to levný, no, proti těm kabelkám, co mi chodí. Další, co tady máme, je Disney Aladdin 3-kusový ponožky a je to dospělá velikost. A ty stojí teda 13 dolarů, jakože jsou moc krásný. Tyhle ty ponožky bych si v létě, kdyby jsme byli v Disney v Americe, určitě koupila, ale ona to bude novinka, protože je tam neměli, co já vím. A jinak teda teďka momentálně za 13 dolarů bych si asi nekoupila, což je teda pro vás v českých asi 300 korun, takže 100 korun za ponožky. Jakože jsou, je to Aladdin, já miluju Aladdina, ale ten potisk není takovej. Ten potisk není takovej, abych vyloženě jako tam po nich šáhla a řekla jsem, yes, to je přesně to, co chci. Já tady mám něco, ne, vy jste magoři. To si ze mě dělají srandu. Lillian a spol. Horizontal bar, náhrdelník, Disney princezny inspired. Já jsem překrásný, zlatý. 38 dolarů. To si ze mě děláte srandu. 38 dolarů za tohle? To není zlato, že ne? Telefon. No tak samozřejmě, že to není zlatý. No tohle je asi jako jediná věc, se kterou nejsem spokojená. Protože vím, že jsem jakože za tu věc zaplatila ještě s dvojnásobným množství kvůli poplatkům a dopravě a celnici. Já nechci působit nevděčně, ale jakože já jsem si to koupila a vlastně abych si to ani nikdy nekoupila. Ok, no tak já ho nosit nebudu, protože já se bojím, že bych ho zničila. No takže tohle z toho bylo všechno z dnešního videa. A já doufám, že se vám tohle ten Bibidi Bobidi Box líbil. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího, těším se na další Bibidi Box. A doufám, že mi dorazí moje Rey kabelka, protože já chci svoji Star Wars Rey kabelku. Tak jo, vidíme se a mějte se. Ahoj!